Ahoj, já jsem Radim Kapica. Ahoj, já jsem Karel Kapica. A oba dva chytáme závodně plavanou. Bratři Kapicovi nás pozvali na trénink před závody na plavanou. Divili jsme se, co všechno si musí závodník připravit ještě před tím, než začne chytat. Základem úspěchu je sestavení a usazení závodní bedny. Ta musí pevně a rovně stát a veškeré příslušenství, kterého skutečně není málo, musí být neustále po ruce. Důležitý pro konečný výsledek je výběr kostřiček, na kterých jsou návazce různé síly. Ty se potom váží na takzvané top sety. A čím budou v nadi? Dneska teda použijeme žlutýho a červeného kapra. Uvidíme, co bude mít větší úspěch, sám jsem na to zvědavý. Celé to doplníme kukuřicí a jahodovým posilovačem. Tohle teda bude pro dnešek. Budeme používat dva druhy červů. Jeden s názvem Pinkies, malinký červík. Proč jsou takhle barevný? To jsou stálí? Atraktivnosti. Atraktivnosti. Používají se žlutí, oranžový, červený, bílý. No. Tady už to máme teda vesměs více zakuklený, ale toto je červ moučný. I v kukelné formě. Taky se používají od modré přes oranžovou, žlutou až já nevím. Neskutečná škála barev. Zde je rozdíl velikosti prostě. On je za prvé je větší a tlustší oproti pince, která je jemnější, menší. Vše vypadá na pohled jednoduše, ale vydržet celý závod na bedně bez vrtění a ručkovat s děličkou sem tam vyžaduje dobrou fyzickou kondici. Takže jelikož mám na tomto top setu utáhnutou moc gumu, tak si budu muset povolit za pomoci vytahováku, který je od Senzosu. Si vytáhnu kostřičku a o jeden, o dva závity si ji povolím. Tak. Dáme do kalíšku. No a kalíšku a top set nasadíme na samotný prut. Vezeme si to na rovné místo. Jednou z věcí, které rozhodují o úspěchu či neúspěchu při závodech, je přesné a kvalitní vnadění. Nejpřesnější je dostat vnadící směs na místo pomocí děličky a kalíšku. Záběry na sebe nenechají dlouho čekat. Nějaký cvičnej. Bobišek malý. 10. Krása. To vypadá už dostojně větší, ale... No tak nic. Jenom vypadal. Ale jo, něco většího, proti těm ostatním.
Karle, kolik že to je? 5:01. Dneska starší bratr půjde pěšky domů. Krasavec. Přesvědčit se nechal i tento krásný lín. Tak, na co šel? Na červíky. 5 červů. Tady je krásně vybarvený. Hodinový trénink, jo? No pojď. Vidíte výsledek po zhruba hodinovém tréninku. Tady, slunko zapadlo. Je čas jít domů. Malých kapříků je tady dost. Je tam i lín. Dokonce i lín se tady někde poved. Nespočet perlínů. No, větší kapřík nepřišel. Je vidět, že se bratrům dílo daří a tak budeme zvědaví, jak si povedou při závodech, ale o tom zase někdy jindy. Zaplať pánbu, že naše místní organizace, v které jsme všichni členové, to je místní organizace Nová Ves, vlastní překrásný rybochov, který se teďka celý spravil, je úplně nový, tak viděli jste sami, že opravdu je to na špičkové úrovni. Ryby vlastně, který přichází tady do Jílavky, jsou vesměs všechny naše, které si vyprodukujeme. No, vysazujeme do muškařského úseku řeky Jihlava 5B a vysazujeme 160 kg ryb struha potočního ve velikosti 25-30 cm. Nedávno ale vysazovali i na mistrovství světa ve vláčení, které se zde konalo. Na tyto závody jsme vysazovali zhruba 450 kg ryb v této velikosti a 100 kg ryb ve velikosti 18 až 22 cm. Tak řeka Jihlava je velice uživná, počítáme tak 200 kg nárůstu ryb na hektar. V loňském roce jsme rozšiřovali podstatně rybochov a chceme produkovat 10 metráků této ryby ve velikosti nad 30 cm. Zeptám se ještě, kolik má členů vaše organizace? Naše organizace má 630 členů a obec, ke které patří, má 740 obyvatel. Jak jste na tom s brigádama? No, máme členy ze všech organizací okolo, protože náš revír je jeden z nejlepších na Jižní Moravě. A brigády nemáme problém, protože máme asi 30-40 nadšenců, kteří se nedívají na to, kolik odpracují. No a ostatní zaplatí, takže si můžeme dovolit i dost investovat. Do čeho nejvíc investujete? Tak v loňském roce to bylo rozšíření rybochovu v hodnotě 3 milionů, kde nám 2 miliony přispěla naše mateřská organizace Moravský svaz Brno.
a již se vydáváme se členy organizace k řece Jihlavě, kde za malou chvíli najdou svůj nový domov stovky pstruhů. Řeka, které místní říkají Jihlávka, pramení na louce nedaleko Jihlávky na Českomoravské Vysočině a vlévá se do střední Novomlýnské nádrže. Její délka je 184 kilometrů. Na jejím toku se nachází i vodní nádrž Dalešice, pod kterou se právě nacházíme. Část toku řeky tvoří na své pouti historickou zemskou hranici mezi Čechami a Moravou. V nádherném prostředí řeky Jihlavy se mohou rybáři těšit na další zážitky při lovu těchto ušlechtilých ryb. Na dnešní židli pro hosta jsem posadil svého parťáka v mořském rybolovu a kamaráda Zdenka Ráže. Ahoj. Ahoj, Mirku. Vzpomínáš si, jak jsme spolu vyjeli poprvé? No, jestli myslíš Bakanval, tak ano. Měli jsme tam spoustu krásných zážitků. Včetně toho, že jsme mohli skončit na Islandu, když se nám uklepala trubička od chlazení. Ale největší zážitek byl, jak jsem tě tam překonal v rybě. No, podařilo na to nezapomenu se mi, teda. Ne? Podařilo se mi utopit svůj prut a ty jsi mi půjčil svůj. To bylo, myslím, předposlední den před koncem našeho pobytu. A já jsem vytáhl tresku 1,25 m. Do dneška ti to nezapomenu. No, na můj prut, na můj vlasec. A ještě, kdybys řekl takhle, jak se ti to stalo vlastně. No, myslím to, jak jsi utopil prut, ne, že jsi vytáhl největší rybu. Jo? To byl největší zážitek. Ale jak se to stalo? My jsme tam, myslím, byli začátkem března. Zažili jsme od krupobytí, sněhový vánice, velkého větru, snad všechny možný druhy počasí. A prut byl namrzlej, kluskej a víš, že tam bylo docela skalnaté dno a často jsme zachytávali odno pilkrem. A tentokrát jsem myslel, že zachytil pilkrovo skálu a chtěl jsem rychle odbrzdit. A jak jsem si přechmátnul, přišel druhý velký záběr a vytáhlo mi to prut z ruky. Jenom jsme viděli, jak postupně takhle zajížděl pod hladinu. To byla radost. Potom jsme házeli trojháky. Nepodařilo se. Nepodařilo nic. Je tam do dneška. Možná, že s ním ta ryba ještě jezdí. No, ať si to užije. No, tak to byl vlastně náš první takový velký zážitek. Potom jsme vyjeli kam? Pak jsme byli, myslím, ve Stillfjordu. Ano, ve Stillfjordu. Tam jsme měl taky dobrý zážitek jeden. Ano, tam jste odmítli, když jsem vám nabízel radščí polivku. To se podařilo, když jsme vyjeli do zálivu a nahazovali jsme třpitkou na malou přívlač. A radsek po té třpitce vyletěl a omotalo se mu to kolem celého těla. No tak jsem ho přitáhl k lodi. No to bylo křiku, rukavice na ruce, protože po mně šel tvrdě. A co jste říkali? Jenom to přestřihni a pusť do. A říkám, když nemůže letět, je omotanej. A půl hodiny jsme ho z toho rozmotávali. Podařilo se. Podařilo. Ale jak pak nadával, když ho pustil? No jo, ale to děkoval. Ještě zapomněl říct, že zase ale měl... Jo, největší rybu. Jo, no tradičně, jo, no. Jak se říká, zahradník má největší... Kozel zahradníkem, ano, to je to správné přísloví. Ne, to abyste jako věděli, my vždycky soutěžíme o doutníček vítěznej. No samozřejmě, ze mě asi bude nekuřák, protože... Vítěznej doutníček
zase měl Zdenek. Asi o 2 cm. No, možná, že o 5. Já už se přesně nepamatuju, ale měla asi 105 treska. Tak nějak. Jo. Tam ta měla 125, ale tam měla asi 105. Byla přes metr, ale nebyl to žádný trofejní kousek. Byla ale větší než tvoje. Jako skoro vždycky. No a naše poslední jízda společná, to byla Envika. Envika. Tam jsi nějaký dobrý zážitek. Tam byla loni, ano, tam byl skutečně zážitek, který pobavil celé osazenstvo naší chatičky. Tam jsme vyjeli brzo ráno na moře, byli jsme v lodičce 3. No ale byly docela vysoké vlny a trefili jsme se na hejno. A na páternosti... Upozorňuji, pardon, že ti skáču do řeči, já jsem s váma nebyl. Ty jsi s náma nebyl, ty jsi byl tak unavený, že jsi radši spal. A podařilo se nám trefit se do hejna a na pilkr a páternoster se mi pověsili 4 tresky. Mohli mít 80-90 cm. I to vytáhnout z těch 100 metrů nahoru je teda pěkný záběr. Jenomže když už byli před palubou, je to těžká váha, tak jsem to chtěl chytit za ten pilkr půlkilový a vytáhnout je přes palubu. Tam přišla vlna, zacloumala s lodičkou, ryby se splašily a já jsem si vrazil ten druhý trojhák do prostředka prstu. Ale to nešlo vytáhnout. Vidíte to na fotkách. Jo. No, tak co dělat. Kluci mě pomohli se zvednout a usadit se zpátky na lavičku, ale přiznám se, že jsem měl sám jako strach si to vytahovat z toho prstu. To bylo hodně hluboké. Takže jsem kluci jeli zpátky na základnu a já jsem odmotával aspoň ten půlkilový závaží z toho trojháku, abych tam jenom ten trojhák měl. A to je na té fotografii vidět. Když jsme dojeli do chaty, tak co? Nejbližší nemocnice 180 km. Probudili jsme jednoho kolegu, který byl, myslím, veterinářem. Přišel, podíval se a chodil kolem mě, říkal, jej, to bude bolet, dej si slivovici. A zase chodil, jej, to bude bolet, dej si ještě jednu. Když do mě nalámali třetí slivovici, přišel další kolega, ten mu řekl, sedni si mu na ruku, vzal kombinačky a vytrhnul mi to z prstu. Tam se nedalo nic jiného dělat. A zase do slivovice. To je dobrý dezinfekční prostředek a skutečně musím říct, že žádný zánět, žádná otrava krve, nic. Večer už jsem byl znova na moři a chytalo se dál. A zachytali jsme si tam ale dobře. Chytalo se tam velmi dobře. Takže já ti děkuju, to byly opravdu zajímavé zážitky a doufám, že letos, protože se chystáme na Seniu, takže tam za tohle to všecko, co jsi musel vytrpět, chytneš aspoň toho 60-kilového halibuta. Ne, já jsem skromný člověk, já jsem si objednal jenom 50-kilového. Budu se na něj těšit. Tak to mi taky. Díky a naschledanou. Naschledanou.